Vody by nespinkal, když nedělá nic jiného celý život! Jen ať si poleží! Ať si poleží, možná by se strhal jako mezek, až ty pod ním přikládal. Ale mámo, jakože se král jmenuju, to musí skončit! Ale spod ho nemusíme žít! Stávej! To jsi ty, Liško Ryško? Já ti dám Lišku Ryšku! Děti, už třikrát jsem ho budil, chlapa jednoho jinýho. Poprvé to bylo, když měl jít do školky, bylo mu 3 roky, no a on buď spal. No tak, ty byl ještě malinký, když ho taky budil úplně hned. Podruhý to bylo, když měl jít do tanečku. Krásný boty jsem mu koupil. Co myslíte, zbudil se? Aby mu tam děvčata šlapaly po rožičkách, to víš, že? Po třetí to už byl velký, 18 roku mu bylo. Krásný chlap a měl jít na vojnu. Co myslíte, že se stalo? A jak to dopadlo? Odvedli mě. A opět odstem přišel generál od Vimperka od sloupu s kasáren a povídá, jen ať si pospí 2-3 roky, až se zbudí, bude generál jako já. Že jo, děti. Tak to já jsem teďko vlastně generál. Obyl octem. Ale tak. A víš, proč tě budím teď? Do 4 všeho dobrého a zlého? Nevím. Podívej se na maminku. No. Je stará. Na krásu už taky moc nepobrala. Vidíte to? Ale oba jste starší. A dobře jste, pan tatínku, udělal, že jste mě probudil. Odpočatý jsem jen, co je pravda, sil mám taky dost. Vemu koně a zvorám louku. No aspoň mám tu prací pomoc vynahradit, jak jste pojel mnou celou. Mámo, řekni mu to. Synáčku, ale my už nemáme tu louku. My nemáme louku. Nemáme. No tak, ale co? Odpočatý jsem. Vemu sekeru, našípu šindele a opravím nám střechu nad hlavou. Mámo, řekni mu to. Synáčku, my už ani tu střechu nad hlavou nemáme. Vítr nám ji odnesl, víš? Nemáme. Nemáme. Maminko, tatínku, nesmějte se. Nejsme mi nakonec chudí. Teď si na to práv. Jsme, synáčku, dočista jako ty kostelní myši. Kdyby jako ty kostelní myši, maminko, ty si aspoň něco nakradou, ale my jsme ještě k tomu poctiví. Ale ty, ty poctivej táto, že to takhle, žádná práce pro mě není, já si dva se hledám. No, ale zase, chlapečku, stávej. Počkej, mámo, uhni, tady mám noviny, našel jsem inzera. Táto už zase začíná s tím nesmyslem. Mámo, nech mě, dávám si novi práci. Čti, co to tady toto. Co je to? Nemůžu říct to, co? No, neumí to! Jak by to mohlo mět? Celý život prospal na peci, vy chceš ještě buchtičku? A jsi sama buchtu. Ne, poslouchej, štu! No. Strašlivý drak Kvadrát vyhlašuje všem králům, aby mu přivedli svou dceru, že si ji vene za ženu. No. Chápeš to? Táto, strašlivý drak, jsi se úplně zbláznil. Ale to se jenom tak mluví, to nafouknou média. Třeba to vůbec není strašlivý drak. Sympaťák to může být. Kvadrát, představ si, to je chlap, který chodí v kvádru, třeba i do parlamentu. No, prostě, nesej zase, pojď sem. Ty to vůbec nechápeš. Kontrolní otázka, jak se jmenujeme? No přece královi. No a tady se píše, že všichni králové mají přivést dceru, chápeš? No. Ne. No takhle vy to myslíte jako že... Ale já nejsem žádná dcera, já to je pár žádná dcera. Počkej. Hondíček má pravdu. Jo, ano. My nemáme žádnou dceru. To já za to nemůžu, že si nedělá dceru. Ale máš syna, tak buď rád. Ale teď... Ten drak už musí být hrozně starý, třeba už nevidí jako my, třeba si Honzička snadno spletou s Honzičkou. Možná, že by to šlo. Tak jestli teda je to takhle, tak já teda
Já teda, já nevím, jestli něčeho nelezu, děcce. Já, ale dobrá, teda, tak tedy maminko a tatínku. Obráceně. Obráceně. Tatínku a maminko. A tady dědno, no, prostě rodičové. No. Já tedy za tím drakem kvadrátem, tedy na inzerát půjdu jako nevěsta. Tak, mámo, svačinu, jeníčku, chovej se slušně, dostaneš buchty na svačinu a pozdravuj pana kvadráta ode mě. Jasný? A nedělej nám ostudu. Hodíč, tady máš papuče, máš buchty, s parohem, s flákem. To je buchet. Všechno, bude ti špatně. Šťastnou cestu. A my to... Počkej, kdo? Já. Prok. Je to náš poslední bratr, zaklouzlý kouzelník.
A teď je zní žalud na vysokém stromě. A dá se mu nějak pomoci? Ano, dá. Nedá. Já povídám, že ano. Povídám, že těžko. Ano, jak teda? Ano, totiž. Zachránit ho může jedině kráska. A zároveň zvíře. S dobrým srdcem. Ale se špatnou pověst. Dcera dílem královská. A dílem příšer. A ta ho musí utrhnout a vzít si ho za muže. Chytré. Hloupé. Uvidím, drazí princové, co se pro vás bude dát udělat. Já totiž, abyste věděli, jdu za drakem kvadrátem na inzerát, jako nevěsta. No a ten, pokud se neplatu a jsem-li dobře informován od tatínka svého, co číst umí, říkal, že prý je na světě nejmocnější. No a teď, když bych ho požádal, o to slušně hezky poprosil, pak by třeba slevila, mohli bychom vám nějak pomoci. Myslíš, že nám pomůže? No, samozřejmě, manželství už jsou takové chvíle. Nejsi ty náhodou, hloupý Honza. Hloupý ne, jsem chytrý Honza, jediný syn chalupníka krále. Honzi, jestli ty nám pomůžeš, my ti taky pomůžeme. Opravdu. A dokonce si už jít na cestu zjít bratrova koně. Ano, ano, dokonce si na cestu můžeš jít bratrova koně. Bratrova koně jsem vzal, jeho koně, jeho koně si vem, jeho. Já si vemu oba koně. Do perníkové kaloupky a tam se zeptat. Já jsem se ztratil. Nevíte, kudy se tam jde? Nevíš, kudy se tam jde, chlapče? Nevíš. Povídej. Juže už je za mnou. Pravdu pravíš, synku můj. Pravdě. Jestli pak ještě je někdo doma. Haló, je někdo doma? No tak haló, haló, haló. Jestli si chci zavolat, kamarádičku. A kdo to byl? Ty jsi to byl. Ty jsi to řek? Ty jsi to řek? Ne. No a kdo to řek? No tak ty jsi to byl. Ne. No tak lumpové. No tak kdo to byl? Tak kdo to řek? Někdo. Ale ne tak. Naraz rákos. Co vyrušíš to kodemče? To jsi ty, babu Jako? Nebo mě šálí zel? Šálí, kamarádičku, šálí. Já jsem totiž Pepa všech potoků rybníků, kaluží a všeho odstát moc. Já, ale podle mapy bych teďkonc měl být tady v Perníkových chalupce, děti to říkali. No ano, správně, kamarádičku, jenže starý Perník už to nevidí. Já jsem od něj tu chalupku koupil. To víš, to vlhkou mi nedělal dobře na rehma. No a kdo ty vlastně jsi? Já jsem chytrý Honza. Jediný syn chalupníka král. Honzíček. Jeníček! No! Je, tak to jsem rád, že jsi tady. Jo? Sedni si, já za ti zatopím peci. No jo, tak tu víš, že jo. No a kde máš vařenku? Ale, jen za to, kamaráde, za to. Já se tady poslední moc se nevořil, hned půjdu. Jo, a Mařenka, ta teďkon študuje na Vyšpém. Na Vyšpém? Kde? EU. Na Vyšperu, to je vysoká škola perníkářská, byste věděli. Bude teď promovaná perníkářka v oboru tlačivý perník a marcipán. Aha, tak to o nás nepřijde, když je teď taková hodně budovaná. To asi ne, no. No a co tady vlastně děláš ty? Já jdu za drakem kvadrátem. Na inzerát. Jako nevěsta. Na inzerát? Za drakem kvadrátem, slyšeli jste to, děti? Tím si vůbec nezačínej, jestli ti můžu poradit, Honzo. Porad, a proč ne? No, podívej se na mě. Pída, no. No. Já jsem si říkal, koupím si na starý kolena tuhle chaloupku krásnou, nádhernou, no. No a abych pěkně byl suchu, ne, a teplé, no. Jo. Okay. Já si nestěžuju rodníku, Pepo. Co bys si chtěl? Chaloupku máš, jídla máš taky dost. Co ti chybí, ti schází, příteli? No nohy, no, nebejvaj, no. Nebejvaj ti, no.
Jak to? No protože Drakvadrát na tuhle chalupku už měl dlouho záluz. Ale já, vodník Pepa, jsem mu ji vyfoukl před nosem. To si no. Musíš dělat, kamaráde. No, on mi teďko to... On mi to... Jsem se jenom napil. No. A on mi tím přečaroval kuří nožky, no, a je tady ten hodník, ale no, prosím tě, to je výhodný, že mám barák nohy. To máš teďko vlastně takový pojízdnej karavan, to je teďko velká voda. No, to je teda výhoda, no. No tak já ti nějak pomůžu, no. Tak já bych mu mohl jenom, děti, já vždycky všem dobře poletím. Já už jim. Já ti dám své dva koně. No a oni ti budou chlopku dát zpátky, dostal jsem je od princů koně. Honzičku, kamrádičku, to bys si pro mě udělal. A to víš, že jo, já jsem buď moc velký dobrá, anebo moc velký hlupák. Chvíli nesou ty koně mě, chvíli zase já je. Zedřený jsem zaspolej. Honzičku, ale co já bych ti, já ti něco dám. Tak jo, tak mi dej ten lavor spodu a umíží se ještě. Lavor ten ti nedám. Nedáš, no tak mi dej, tak nějakou rušičku za tečo. No, rušičku nedám. Tak mi dej kapra, ty ti dáme kapra. A já už to mám. Dostanu štiku. Já ti dám dobrou radu. Tak jo, tak už by nám. Honzo, ty no. Máš dobré srdce a to ti vždycky poradí. Jo, to je pravda, je tak děkuji to. Nemáš za to, ještě ti pomůžu nadat batu. No jo, já jen budu pocát na pít a nadat batu dělat v kůžu. Tak, šťastnou cestu. Šťastnou cestu, Honzičku. Lesem chodím, lidem škodím, taková jsem já. Buď je hličím, těsně kličím, taková jsem já. Čekám, lidi letám, taková jsem já. V tichu lesním strašně běsním, taková jsem já. Zpátky do práce. Ale tady už jsem přece jednou byl. Stůj, poutníče, což pak nevíš, že jsi začarované lese? Začarovaném lese. A tak tu to rád slyším, to jsem asi na dobré cestě. Ha, no dobré, jak pro koho? Celkem třikrát si překročil vůdný kořen. Budeš tu bloudit, dokud nepadneš hlady a žízní. Ale, kůžičko, drá, prosím vás, jde slečno, neblázněte. Žádná slečna, jsem Ježikůže. Ježikůže? Snad Ježibaba, ne? Zaspal jsi dobu? Trochu jsem uležel. Ježibaba už dávno pověsla, domyslel nám, že ví. Ty tady slyším já. Teď jsem z toho. No. Tak. Slečno, ale podívejte se, jo? Já nevím, jak to tady máte v tom láskom kouzelném v lese začarovaném. Konec konců samozřejmě. Jako povolání, to lidi si tu strašte, že jo? Já ale tady s váma nemůžu takhle bejt taky dlouho. Nedal by nějaká možnost, abych se odsud jak si mohl vyvařit? Byla by to. No tak jsem s ní jaká, kde jsem zase? Mohla bych si se mnou zatancovat. Tak Ježíku. Ale to bych ti moc neradila. Proč? Protože jsem rychlá a nenajdeš mě. Kůžičko, kůže, já tady s váma nemůžu tancovat, takhle tři dny, to je na stejno, že se budu chloutit nebo tancovat. Já mám čas, já jdu za takovým kvadrátem, na jezera. Jako nevěsta? Jako nevěsta. Aby si věděl, já jsem nebyla vždycky to, co máš. Byla jsem princezna Kardianka, dcera krále Klaxona. No teda, milost slečna. Žádná milost slečna, jsem Ježikůže. No. Zaklal mě právě tak kvadrát, protože jsem se za něho nechtěla provdat. Raději jsem se nechala proměnit příšerou. To mě zajímá, jak to bylo? Co pak ty jsi nikdy neslyšel o slavné bitvě u Prachatic? U Prachatic? No já jsem zaslechl, že tady by se hořela akorát nějaká studla. A jsem asi zase prospal. Tak to si o hodně přišel. Můj strýc a můj bratři v tom boji naozaj hrdinou smrti. A prostě jsem se raději nechala proměnit tu příšeru, než abych se stala jeho ženou. No jo, kůžičko, tak
Já nevím, jak bych vám mohl... Jak bych... Já bych ráda měla ráda, taková jsem já. Pro malinký krala prýky, taková jsem já. Taková jsem já. Oldíku, pomož mi a já ti také pomohu. No a teď říkám, jak vám mám pomoci, když jsem takovej kořen, že už jsem třikrát překročil ten vhodnej kořen. Tak já ti půjčím na cestu své motorové koště. Motorové koště? Ke kvadrátovi bys se stejně jinak nedostal. Nedostal? Tak to, tak jo. Halda, jinak. A hlavně nelet vysoko. Ty nestrazí nějaký ten tryskáč. Ano. Tak to... Já jsem cestuji! Manželky mé, zaspívám vám, teď jsem se zmohl, co všechno mám, co všechno mám. Čtyři hlavy, čtyři tlamy, čtyři pěkné ženušky, čtyři tlamy, čtyři knihy, čtyři špunty do pušky. Čtyři lany, čtyři stany, čtyři krásné berandy, čtyři brýle, čtyři banky, nemám jen také se šlapy. Čtyři mozky, čtyři kufry, čtyři noční stolečky, čtyři kozy, čtyři vozy, mimo páry kolečky. Čtyři vrby, čtyři krby, čtyři velká toupata, čtyři velké slaté žuby, radíte se děčata. Proč už nám nespíváš, drahý? Čekám, čekám, člověk, činu, koho pak tu děvčata máte? My? Koho bychom tu měli mít? Celá dlouhý jsme tu neviděli ani živáčka. No, jo. Buďte zdraví, dobrý den. Jehoj, chlap. A mužské, a popravnické. A živej, a chlap. Pácer! Zubejdo! Pobejdo! Tremendo! A Tremendo, jako na mě zase zapomněl. Nemůžu si pamatovat úplně všechno. Dračice, co pak nemáte nic na práci? Co? Jaký pak my jsme dračice? My jsme přece princezny! Ano, ale tak jednou jste se prodali za draka, tak jste dračice! Ženská odhada je taky hadice! Jasně! Tak co tady chceš, lidský červeme? No já, abych řekl pravdu. Taková. Jsem tady dobře, kvadrát. No u kvadrátu seš, ale jestli seš tu dobře, no to nevím, nevím. No, abyste to pochopil, já jdu na ten inzerát, tak jste ráčel posílat. Já jsem si to nepřečet, já nevím číst, pak jsem chytrý Honza, že jo, přečet mi to táta. A tam se psalo, že každý král má poslat jednu dceru drakovi. No ale já se jmenuji Honzík král, ale protože dceru nemáme, tak taky neřekl, že tady... Že teda pošlo mě, aby se to chápali dobře, aby jsme vyhověli, tak jako rodina, či jo? Co to pláčeš? Nesmí se! Pojo, nesmí se! U mě v domě ve sluji se nikdo smát nebude. No ale když maminka říkala, že kdo se směje naposled, ten se směje. Pojo, nesmí se! Dobře, tak já se vám teda smát nebudu, že jo? Už kvůli našim jaksi tady budoucím, jaksi příbuzenským vztahům, že ano? Ty s tím nesmyslem nepřestaneš. Hajte se, tak mě už to taky nebaví, jo? Tak pojď prostě sem tady, tak mě berte a dobrý, nebo mě neberte a taky dobrý. Co se pořád rozčiluješ? Co já se nerozčiluju, jak já jsem klidnej. Hned chvíle, tak já jsem klidnej. Já si taky neřekl, jestli chci já vůbec vás? Brát si draka, mluvte to horší, než kupovat zajíce v pytli, že jo? Vás nechtěl za muže, já za ženu vás nechci už vůbec ne, že jo? Takže ty bys mě chtěl vidět? Ne, a jo, chtěl, jste domů, můžeme se vás půjdu vyfotit. Tak já ti něco povím, človíčku. Kdo se na mě jenom jedním okem podívá, ten na dosmrti veselý nebude! Kdo
se na mě podívá druhým okem, ten na místě skavený! A na koho se podívám já svým zlým dračím pohledem, ten! Ten se! To koukáš, co? Tak teda, to já teda, ještě to takhle, to jsem nevěděl, teda bych teda asi radši šel, že ono se říká, že on nejlepší se mám přestat, že já jsem vás neviděl, vím tam, co se tady, zdravím všemi čtyři dámy, pa pa pa. Já se zastavím, že jo? Když už jsem jednou přišel, tak se nebudeš zpátky. Navíc cesta vede jenom sem. A odsud se nikdo živý už nevrátil. Tak se na mě podívej. Ne. Podívej se na mě! Podívej se na mě, prosím. Skavenil! No to jsem si mohla myslet! Už je z něj balvan! A to nám ta čtyřhlavá potvora dělá... Vždycky, když se tady objeví nějaký živej chlap, to sežere, nebo z něj udělá balvan. Já toho draka nenávidím! Škoda, že už není živý. No, to by bylo. A co by bylo? No přeci mohl by nás odsud vysvobodit. No, to tak. No a já jsem slyšela, že jsem přišla, abych Vladráta porazil. Škoda, že už se mu to nepovede. Ale co by pak bylo s náma? Co by bylo? Dali bychom se znovu. Ale za koho? Právě tě. Čtyři hodné prince těžko najdeme. Naštěstí hodného draka. Taky. Já nevím, jestli vám mám pomoci.
Asi ne, asi ne, já jsem si to rozmyslel, to nám žádná tady, která mi tady neplatí. Jednou jsem tady byl jako skála, tak tady prostě budu jako skála. Nelíbí se ti váš pán, tak kvadrát, já s tím nechci žádný oblitečky. Prosím mě, zase plníte zpátky, jak se mi tady bylo dobře. Já jsem proto dost spořené, je to mý účel tady v pohádce, takže tady prostě takhle budu stát. Prostě mi začaroval, já tady vlastně můžu lák sebe. Ale vy se mě plačte, mě tady, ale na mě neplatí takovýhle věci. Tak jak mám teda pomoct, že jsem jenom Honza loupí. Tak já nevím. Víš, už jsem ti to říkala. Jedině Honza vždy porazil v pohádkách draka. No není to tak, děti? No. Tak co? Správně jsou se mnou. Dobíři jsou to oba dva. Tak co myslíte, děti? Mám obejdě pomoc? Ne. Tak ne, nebo no. Tak děti jak? Ano nebo ne? Ne. Ano, Honzíčku, slyšela jsem to tady někde v tom koutíčku. Máš nám pomoct. Tak který mi to zakamuflujete? Zase mě pro mě. Šutr, butr? Brido, čaru, já jsem tvoje od pasu nohu. Mári? Protože to lepší, že to tam je trošku. A že jste ve vzadku skály. Jsi tady, kvadráte? Jsem to já. Co pak tě trápí? No víš, bojím se. O tebe. Ola, ty se mě bojíš. Pojď si za mnou sednout. Co pak tě trápí? No víš, Co kdyby ti někdo napadl? Napadl mě? Obejdu, ty si snad neuvědomuješ, že já jsem ten nejlepší, nejkrásnější a nejúžasnější drak na celém světě, že není živáčka ani bytosti na světě, ani ve vesmíru, kdo by mě porazil na souši, ve vodě či ve vzduchu. Říkáš to o sobě? To je pravda. Vím to o sobě. No ale já ti tedy věřím, ale ostatní by nemusí. Každopádně, je tu ještě ten hloupý Honza. Kdyby si ho vyzval na souboj, porazil bys ho a všichni by věděli, že ty jsi ten nejmocnější, nejkrásnější a nejlepší drak na světě. Všichni by se tě báli a ty bys pak měl ode všech pokoj. Možná nebudeš tak hloupá, obejdo. Máš docela i pravdu a budu si to pamatovat. Tak ho! Od kameň. Já? No vím, že to umíš a že jsi ráda listuješ v mých knihách a časopisech. Tak čaru, čaruj! Šutr, butr, čáry, máry, kouzlo mé a děláme skalu. Obejdo! Já už musím jenom vzíčku. Kouzlo. Člověče, víš, proč jsem ti dal? Teď od kamenění. Já tě totiž vyzvu na souboj. Už se moc těším. Utkáme se na souši ve vodě a ve vzduchu a ty prohraješ. To je úplně jasné. Ale kdyby se náhodou stalo, že by se vyhrál, to je úplný nesmysl. Tak ti dám milost a třeba ti splním nějaké přání. Ale když prohraj, budeš na dosmrti a doskonání všech časů a věků na tomhle místě dělat poličku na mé vítězné poháry. No ale, jsem to ale smolář. Já mám pocit, že kam šlápnu, tam týden tráva neroste. Našemu zbokařovi šlápnu na hlavu, on nemá jediný hlas ten člověk už. Já mám nevědět, aspoň měl někoho, kdo by mě... Aspoň měl někoho, kdo by mě proti drakovi kvadrátovi pomohl. A na mě už jsi zapomněl? Ježikůžek! Teda, kardanko. No, pořád ještě Ježikůžek. Ale jestli někdy budu kardanka, to teď záleží na tobě. Na mě? No tak, no, kdybych já měl aspoň to tvé motorové koště. Já jsem někde, to asi musím. Ale to by ti stejně proti kvadrátovi moc nepomohlo. No, víš co, já ti půjčím na cestu můj motorový vysavač. Motorový vysavač? Páni, to asi bude svěštěvné, ne? To bude nějaká, teď, nějaká moda nová, ne? Ty se vysávače má. To je stroj. Správně, čemu tohle?
Předpis je předpis, Honzo. Trenére! Díky, trenére! Nasledni a leď. Ano, tak ti děkuji, se to polámalo poločko. Tak ti děkuji. Tak teda šťastnou cestu. Šťastnou cestu, ano. Tak. Na kočku. Co to? Tak zrovna teď se to kolečko porouchalo. Pukni. Hodně štěstí, děti. Hodně štěstí. Co asi dělá maminka s Mamo, víš, co se stalo? Ten náš
Predátor, ty už bojoval s tím drakem. No. Počkej, jak bojoval s drakem? Já jsem to věděla. Ty ženeš kluka tamhle někam na inzerát a takhle to dopadá. Celý táta tohle, to jsem, kam jdeš, jsem pojď zpátky. Já se omlouvám. No ale on to vyhrál, mě z toho ani nesedí brýle. To je hrozný. On vyhrál? Vyhrál. No. Prej lítali ve vzduchu. Ve vzduchu, jo? Ve vzduchu. Prosím tě, teď já myslela, že on ani chodit neumí, když celý život prospal na peci. Co ti budu povídat, chlapi v hospodě povídali, že to bylo napínavý jako kšaty. Jo? No, ale ten náš Honzák tím drakem nakonec zvítězil. No tak to je dobře, ale... Ale mámo, víš, co je na tom nejpikantnější? No nevím. Že ten náš vořek si mohl něco psát na konci. No a co myslíš, že si psal? No. Vidím tu střechu, tak asi tu střechu pro nás. Houby zvocte, mladá paní. Přál si, aby nějaká její kamarádka, kdo já nevím odkud a s kama a čí, no, aby byla zase princezna. To je život. Mamo? Mamo, teď je co kdákáš, co večer? Chceš to ty? Já, přiznej se. Nahoře, kdo tam dáká? Mámo, ty to je ta naše slepice. Ona už snáší ty moji čeká. Mámo, bude na novou střechu, že? No tak. Tohle těch je. Ty hele, nekoukej na to tak hladově, nedostaneš. Ne, že tam poležíte. Píku, no, to mají to zlatý. Je to napínavý závod, oba borci teď plavou těsně vedle sebe. Teď se ovšem začíná ukazovat kvadrátová větší zkušenost a přátelé, zdá se, že je rozhodnuto. Uvážíme-li, že Honza neumí plavat a že celý život proležel na peci, tak tedy před ním klobouk dolů, přátelé. Ale je to tady změna situace. Honza se začíná kvadrátovi přibližovat. Cílová meta už je v dohledu a Honza doslova letí po hladině, jako by ho ze spodu nanášili dvě zelené ruce. A je to vodní Pepa. Dokázal to, Honza to dokázal a poráží draka kvadráta už po druhé. Hurá! A mé druhé přání? No tak co bys si zase chtěl? Já bych si přál, aby vodníková chaloupka neměla nožičky, aby moje utíkala přece. No. Jo tak tenhle ten zmoklej neřád ti pomáhal. Ten zelenáč. Přijde mi hlačit do krádru. Tak pojď. Ať má třeba chaloupku bez nožiček, to je jedno. Ale těš se na příští kolo. Mamo! Nadí! Mamo, já mám novinu! Mamo! Pojď blíž! Mamo, koukej, co jsem vyhrál v kartách! Už nám nebude kapat do večeře! Dobrý čas. Zbrýlima mi to ven třeba. No, ale proč jsem ti běh z hospody? Poslouchej. Já jsem se tam dočet v roce. Ty brýle jsou nějak neposed. To je děs. Vinda, blízko na mě, aspoň musíš trošku vidět. No právě. Promiň, maminko, promiň. Ale ta zpráva, poslouchej. Ne, hruza mi to bylo doma. Tak co se děje, už je to doma? Poslouchej, bylo druhé kolo zápasu draka s Honzou. Jo, bojovali, kde oni to všichni? V té vodě, děkuju.
Ne, já už hopy pamatuju, ale mám dnešní. Výborně, prý to bylo zase napínavý jako karetní hraňáka. No a jak to dopadlo? Honza prohrával a najednou vyhrál nad drakem. Výborně, to je co? To je báječná zpráva. No a on si zase mohl něco přát, víš? No, a co myslíš, že si přál? No, co? Tak tu střechu pro nás. To víš, že jo. Maminko, ty seš tak naivní člověk. To víš, že si přál, aby nějakýho kamaráda, já nevím zas odkud, měl chaloupku bez nožiček, to chápeš to? No to chaloupku já nechápu. A ty to chápeš? U vás doma mají baráky nohy? U nás ne? Ale no, budíš, ale máno, co je hlavní, ta naše, to je dobře, ta naše slepice už vyšla tolik vajíček, že máme na novou střechu dokonce i eterní tomoc. No tak to je krásná zpráva, to mám radost, protože tohle to myslím, že tohle taky nevybrží. Podívej se tady, když to tak nějaký. No jo, no, tak když na to šmatláš takhle. No promiň, maminko, promiň. Tak já uvařím. No, ale co je hlavní za... Ještě vypereš. A to slibuju, ale to vypereš ty, to si píš. Za chvilku začíná třetí kolo, kdy budou na souši bojovat Honzou. No, tak honem, tak pro televizi, šoum, rychle! Ano, maminko, televize, kde je ta televize? Ano, ty vždycky schováš tu televizi. Kdo to tady musí ukryt? Ne, to je mikrovlnka. Už skoro hodinu krouží závodní vozy po kruhu. Honza se stále drží na čtvrtém místě, Kvadrát se pohybuje na místě pátém. Závod je dramatický, soupeři se chtějí dostat před Honzu, Honza se tlačí na vedoucí pozici, dostává se na jeho úroveň a je první a má velkou radost. Honzu stejně perfektně řídí přátelé Princové, Bajojo a Banane. Honzovo tempo je tak rychlé, jako by náskok nestačil zapnout přídavnou foršáž, to je novinka jeho vozu a odlehl soupeřů. Zatímco soupeři létají jeden po druhém ztratí. Takže on vyhrál! Mámo! Vyhrál náš vynáček! Jde otevřít lahvínku na vítězství! My jsme se dostali do situace zhruba asi dvě kola před koncem závodu. Za tu dobu, co jsme tady nebyli, se nic podstatného neudálo. Co Honza? Honzu zatím nevidíme. Také je tu Bajk, ten v závodě nepokračuje po kolizi s Laudou. Ale co Honza? A už to vidíme, ano přátelé. Honza nám zatím projel cílem a je odmávnut na první pozici. Hledáme draka Kvadráta a ten je za Honzou se ztrátou plných dvou kol. Takže náš Honzík poráží Kvadráta i ve třetím úkolu a tímto se s vámi pro dnešek loučíme. S pozdravem. Hurá, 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 hurá. Jo! Kde je Kvadrát? Ten tam, zádu, v kabině pro nevítěze. Už běžíme, Ačko! A co my? Mně se teda podnik nelíbil, ale na voce taky zůstat nechci. No jo, co s váma dvěma? Co pak je tady málo ženichů, holky? Princ Bajojo k vašim službám. Princ. Já vždycky každému dobře poradím. A co já? To se budu strašit. Strašidlo? No jo, to je pravda, vy to říkali princové. Napůl strašidlo a napůl kráska. Napůl dcera královská a napůl příšera. Já už vím, jedině ona může vysvobodit zakletého bratra princů. Vidíš, tamhle vzádu ten strom. A nemyslíš tamhle? Tamhle vzádu ten strom. Na vrchu toho stromu visí žalud. Mm-hmm. No a ten žalud je zakletý princ a když ho utrne, že vezme si ho zemře, tak ho vysvobodíš. Tak já se teda obětuju. Já si myslím, tak to bychom měli. Ještě já. A je čas na mé třetí přání. Závod jsem vyhrál. Jenom nevím, co bych si měl přát. Vy dva lotři. Co bych si měl přát? Neví. Co bych si měl přát? Tady se ženský. Dárek. Ženská. Sekla ženský, jo. Vtějte se jen ženský.
Co bys si měl přát? Co bys si měl přát? Řeknu. Pojde. Princeznu ne, děti, vy jste úplně zapomněli. No! No jasně, no kdo to řekl šikovná očička? Děti, dítě, jaký jsou tady chytrý děti, teda jedno. Já si přece budu přát střechu pro maminku a pro tatínka novou. Honzíčku. Matka. Slavinko, pozdrav. Pozdravíte. Dobrý den, maminko. Honzíčku. Maminko. Jsem rád, že vás vidím. Podívej, ta naše sklepička nám snesla zlatá vajíčka. Ano. Takže na tu střechu máme dostatek peněz. A to třetí přání nebude potřeba. No to já slyším, výborně. Tak teď už běž. Výborně, takže mě zbývá třetí přání jenom pro mě. A já si přeju velikánskou zmrzlinu. Svatbu se svojí obejdou. Rychle domů a DS Rášek se na vás bude těšit zase znovu. Era! Hop! Děkuji. Chtěl bych také zároveň poděkovat mistrům zvuku a mistrům světla. Prosím, potleskujte odvedli majstra.